Tak dobrý den, dneska si s Markem zacvičíme lekci jógy, tentokrát bude směřovaná na zdravá záda. Tak, pohodlně se posadíme, můžete se posadit na paty nebo do skříženého sedu nebo do jakéhokoliv, jaký vám vyhovuje. Tak, pojďte si položit zápěstí do klína. Tak, úplně uvolněte ramena, nechte zavřené oči a volně začněte dýchat nosem. Zkuste cítit, jak dech s každým nádechem stoupá vzhůru. A zase dlouhý výdech. Dlouhý nádech vést až dolů do břicha, do šířky. A zase dlouhý výdech. Dalším nádechem zkuste rozšířit žebra. Tak vám dech proudil do celého hrudníku. A zase výdech. Tak, další nádech až do podklíčků. A úplný výdech. Zkuste vnímat, že vaše svaly nekladou vůbec žádný odpor vašemu dechu. Zase dlouhý výdech. A klidně může být slyšet, když dýcháte, tak aby ten dech jste mohli kontrolovat po celou dobu cvičení. Tak, vnímáte rozprostřené lopatky do šířky, vnímáte sedací kosti, zkuste se malinko povytáhnout od kostrče výš až za temenem hlavy. Pojďte ještě jeden hluboký nádech a do výdechu jenom uvolněte bradu na hrudník, uvolněte krční páteř a malými půlkroužky pojďte válet bradu od jednoho ramene k druhému. Úplně volně, tak abyste protáhli krk šíji. Tak, pojďte zastavit u jednoho ramene a to druhé rameno lehonce spuste dolů, tak abyste cítili lepší protažení v šíjových svalech. Nádech a s výdechem půlkroužkem půjdeme na druhou stranu a zase uvolníme lehce rameno dolů. Nádech, s výdechem půlkroužkem brada dolů na hrudník a do nádechu protáhněte temenou hlavy vzhůru ke stropu. Malinko spojte dlaně před hrudníkem, zatlačte do dlaní. Tak, pomalečku otevřete oči. Pojďte spustit pravou ruku vedle pravé nohy a levou ruku vytáhnout vzhůru. Nádech a do výdechu půjdeme úklon. Pohled pod levou paží ke stropu. S nádechem vracíme zpátky a s výdechem uvolníme. Druhá ruka nádech a s výdechem úklon. S nádechem vrátit zpátky a do výdechu uvolnit. Tak ještě spojíme dlaně před hrudníkem, propleteme prsty, otočíme dlaně proti a úplně povolíme v zádech. Zkuste stáhnout ramena dozadu od uší, tak jako kdybyste chtěli nalepit na zeď za vámi. Výborně. Potom spojte dlaně na sebe a pojďte se vytáhnout za konečky prstů vzhůru ke stropu, uvolněte ramena od uší. Nádech a do výdechu opřeme dlaně nebo předloktí o zem. Tak zkuste už teď nechat široké lopatky, široká prostorná ramena. Úplně uvolněte, přenechte přepadnout ramena přes kolena. Tak. S nádechem se podívejte kousíček před sebe, jenom vytáhněte hlavu z ramen a do výdechu uvolněte. A potom si zakývejte hlavou ze předu dozadu, jako chcete říct ano. Tak. A potom ze strany na stranu, jako když říkáte ne. Výborně. Tak. Potom se pojďte zapřít od dlaně a pomalinku se vytáhneme na čtyři do kočky. Tak, srovnáme na čtyřech. Nechte si kolena na šířku pánve, můžou být kousíček dál od sebe. Tak, ramena, dlaně jsou pod rameny, roztažené prsty na rukou. Tak a pojďte rozšířit hrudní, pojďte se vytáhnout za temenem hlavy, krásně srovnáme páteř. Do nádechu spouštíme bedra dolů k podložce a otevíráme hrudník, nádech. A s výdechem veliký hrb na zádech jdeme zakulatit. Pořád fixujeme dlaně úplně celé v podložce, ještě jednou nádech otevíráme, zatlačíme ukazováčky na dvě země a výdech zabalíme. Pojďte ještě jednou s nádechem otevřít a s výdechem jenom srovnáme neutrální pozici v zádech, zkusíme vytáhnout hlavu z hrudníku, prodloužená krční páteř, paráda. A potom posuneme ruce kousíček dopředu až na kraj podložky a posuneme zadeček zpátky. Tak, čelo leží na podložce a zkoušíme otevírat ramena. Bicepsy vytáčíte vzhůru ke stropu, tak abyste udělali velký prostor kolem uší uvolněné trapézy a jenom prodýcháme, dýcháme až dolů do břicha. Dlouhý nádech do šířky pod žebra a dlouhý výdech. Ještě jedno, nádech a výdech. A do dalšího nádechu srovnáme zase dlaně pod ramena, srovnáme v kočce a potom překlopíme prsty do podložky. S nádechem zvedáme kolena nad zem jenom tak 2 cm. Zkusíme podržet, protahujeme za kostičí, za temenem hlavy a s nádechem vyplňujeme prostor mezi lopatkami. Půjdeme tam hodně vytáhnout. Výborně, nadechneme a do výdechu protáhneme do první střechy. Tak, kostrč do dálky, dlaně jsou zase fixované v podložce a zkusíme nechat široká prostorná ramena. S nádechem půjdeme na špičky,
A s výdechem pokrčíme pravé koleno, protáhneme zadní stranu stehen, nádech na špičky, s výdechem pokrčíme levé. Pojďte nádech na špičky, s výdechem obě paty k podložce, ještě jednou nadechněte a potom pojďte vrátit na čtyři. Tak zase srovnáme na čtyřech a půjdeme opřít pravou nohu vzadu o prsty. Jenom povytáhneme pravou nohu do dálky a opřeme o prsty. Hrudník je zase krásně srovnaný. Otlačíme od pravé ruky a levá ruka půjde křížem. Pokud máte stabilitu, přidejte pravou nohu kousíček výš. A potom zabalíme loket koleno, jenom jemně. Zkuste vůbec nehýbat trupem, jako kdybyste plavali. Nádech vytahujeme v rameni. A výdech zabalíme. Zkuste udržet celé tělo úplně zpevněné. Pojďte ještě jednou nádech a do výdechu položíme zpátky na čtyři do kočky. Super. Tak, protáhneme levou nohu, zase opřeme o prsty, srovnáme pánev a křížem protáhneme pravou ruku. Pomalinku odlepíme prsty od země. Tak, a potom zabalíme loket koleno. Tělo stojí a jenom loket, rameno pracuje. Nádech vytáhneme a s výdechem zabalíme. Pojďte ještě jednou protáhnout nádech do dálky a s výdechem srovnáme na čtyřech. Překlopíme prsty do podložky a půjdeme ještě jednou do jedné střechy. Nebo do psa. Tak, roztažené lopatky, krásně široká záda. Výborně. Ten nádech na špičky a s výdechem do pa. Tak, chcete jenom povytáhnout kostryč z hůru, jenom vyklopíme v pánvi nádech a s výdechem zatlačíme paty. Ještě jednou nádech. A výdech a potom půjdeme malinké krůčky dopředu mezi dlaně. Srovnáme v rovném předklonu, úplně srovnáme záda do vytažení, lokty směřují ke stropu. S výdechem zabalíme do hlubokého. Dejte si dlaně až úplně na zem, tak abyste byli všemi prsty v kontaktu s podložkou. A uvolníme hlavu, krk. Zkuste nechat úplně volné trapézy, krásně. Ještě jeden nádech, rovný předklon, srovnáme záda. A do výdechu ještě jednou zabalíme do hlubokého. Zase jsou dlaně až úplně na zemi, povolená krční páteř, uvolněná hlava, trapézy. Do výdechu tlačíme dlaně chodidla do podložky. Prodýchejte až dolů do beder, zkuste nechat vzduch proudit po celých bedrech, dýchat do břicha. Tak, s dalším nádechem, jenom pohled dopředu před sebe, rovný předklon. A potom odkročíme do prkna, pozice prkna, pánský klik. A zase zkusíme srovnat záda, jako kdyby jsme byli v kočce. Krásně, široká ramena, tlačíme dopad do dlaní, pomalinku pokládáme kolena, krčíme lokty a hrudní posouváme dopředu, dolehneme až na břicho, dolehneme až na břicho. Potom posuneme lokty pod ramena, tak půjdeme jenom na kobru, zatím dáme úplně takhle lokty pod ramena a malinko se vytáhneme do kobry, jenom otevřeme v hrudníku. První varianta kobry, kterou můžete dělat. Tak, potom zatlačíme přes tytkou spolu přes kolena a zvedáme se zpátky na čtyři do kočky. Super. Překlopíme prsty a střecha. Paráda. Střecha by měla být relaxační pozice, takže budeme odpočívat, dýchat. Jo, když jste tam vycentrovaný krásně s nataženými zády, tak ta pozice opravdu relaxační určitě je. Výborný. Vrátíme se zpátky na čtyři. A teď zkusíme jenom posunout váhu lehce dopředu. Zkusíme držet dříško, natažený lokty zatím. Tak a jenom posuneme lehoulince hrudník dopředu. Tak, potom krčíme lokty, hrudník se přibližuje k podložce a zase pokládáme. Krásná takhle kobra. Trénujeme teďka otevření lopatek, posuneme si dlaně dopředu, do trojúhelníku. Tak, můžete klidně vrátit trošku zpátky, ať nejležíš na zemi. Paráda. Tak, povolíme se čelo do podložky, stáhneme ramena, lopatky a tím, že zatlačíte do loktů, do zápěstí, budeme vytahovat hlavu z ramen. Tak, pozor na záklon krční páteře, necháme krční páteř v prodloužení, tak abyste nedělali záklon, ale chcete se jenom vytáhnout. Krásně dýcháte do břicha. Tak, tři dechy. Cítíte, že se vám otevírají ramena, že se chtějí otevřít do šířky. Ještě jeden nádech a s výdechem pomalinku uvolníme. Musíme posunout ruce ještě kousíček víc dopředu, tak aby lokty byly někde na úrovni očí. Tak a zase zatlačíme do zápěstí, do loktů a pomalinku vytáhneme nahoru. Tak, hlava jenom v prodloužení páteře, brada zůstává u hrudníku. Chceme co nejdelší krční páteř, to je ono, a dýcháme. Tak, krásně se nám rozpínají žebra dole, dýchá se do břicha a s tytkou sponu máte pocit, že chcete zatlačit do podložky, směrem dolů k podložce.
Ještě nádech a s výdechem pomalinku uvolníme. Super. Vrátíme si dlaně pod ramena. A pomalečku přejdeme do kočky. Tak, překlopíme prsty a pozice střechy. Paráda. Jo, pomalinku protahujeme zadní stranu stehen. Potom půjdeme malými krůčky, dojít až dopředu mezi dlaně. Srovnáme v rovném předklonu. Výdech uvolníme do hlubokého. Zase klidně nechte pokrčená kolena, ale položte si dlaně až úplně na zem. Ramena zůstávají uvolněná. A potom obratel po obratli půjdeme až do stoje. Nádech do vzpažení. A výdech pozice hory, samastitý. Tak, půjdeme vytáhnout pravou ruku z hůru ke stropu. Levou ruku si opřeme o bedra, tak aby jsme kontrolovali, že nejsme moc prohnutí v zádech. Necháme uvolněná ramena. S nádechem vytáhneme pravou ruku z hůru a výdech jenom jemný úklon, pozice půl měsíce. Tak, podívejte se ještě pod pravou rukou z hůru ke stropu. A s nádechem se vracíme zpátky a uvolníme. Výborně, pravá ruka z zády a levá vzhůru. A zase se povytáhněte za tou levou rukou, malinko tlačíte bedry proti předloktí, tak abyste kontrolovali, že se vám neprohýbají bedra. A potom lehký úklon, pozice půl měsíce. Tak, pohled pod levou paží ke stropu, chcete se vytáhnout do dálky. Nádech vrátíme zpátky a uvolníme. Pojďte si spojit dlaně před hrudníkem. Nádech do vzpažení. A výdech do hlubokého předklonu. Zase zkuste položit dlaně až úplně na zem. Nádech, rovný předklon. Pojďte odkročit prkno. Tak, v prkně zpevněte. Zkuste zatlačit do obou dlaní, do obou pat, tak abyste měli maximální zpevnění v celém těle. A potom pocit, že chcete stlačit dlaní proti sobě navzájem a chodidla proti sobě navzájem, tak aby vám krásně fungoval střed. Potom pomaličku, co nejpomaleji, pokládáme kolena na zem. A chaturanga klik, půjdeme do kobry s nádechem. A výdech do střechy. Super. Tak, srovnáme ve střeše. Výborně. Půjdeme protáhnout pravou nohu do dálky, ke stropu. A potom vkročíme dlouhý krok mezi dlaně. Tak, s nádechem se napřímíme v hrudníku, vytáhneme a potom pokládáme levé koleno na zem, překlopíme špičku. A protáhneme se vzhůru. Tak, srovnáme pánev, tak aby jsme měli kyčelní kosti přímo nad kolenem. Tak, malinko vrátíme zpátky. Zkuste maličko povytáhnout ty kyčelní kosti vzhůru, jako by podsadit pánev, aby jsme získali protažení na přední straně levého stehna. A vytáhneme ruce vzhůru. Ramena jsou uvolněná. A jenom malinký hrudní záklon, jako kdybyste se chtěli lehce položit, podívat se vzhůru za rukama. Nádech a do výdechu přejdeme dopředu na to přední koleno. Tak, jenom malinko sklopíme žebra, zabereme břišními svaly. Koleno lehce tlačí ven, ale palec pořád fixujeme na podložce. Výborně. S nádechem se půjdeme vrátit zpátky. Dáme si levou ruku v bok. Pravou ruku před sebe. A s nádechem se jenom podíváme doprava. Vytahujeme pravou ruku za sebe. Výborně. S výdechem vracíme zpět. Pojďte si dát pravou ruku v bok. Levou vytáhnout vzhůru. Vytáhneme před sebe, pokládáme prsty levé ruky z vnitřní strany pravé nohy a za pravou rukou se vytáhneme ke stropu. Tak, zkuste stáhnout ramena od uší, krásně se srovnat. Pokud nedosáhnete úplně dobře na zem, můžete tam vložit cihličku. Tak, a snažíte se udržet to pravé koleno blízko u levých žeber. Skvělý. Ještě jeden nádech. S výdechem položíme i pravou ruku na cihličku zevnitř z pravé nohy. A srovnáme v páteři. Zkusíme krásně srovnat záda. Zároveň protahujeme třísla na levé noze. Tak, odtlačíme od dlaní a vracíme zpátky na čtyři. Tak, překlopíme prsty a střecha. Tak, protáhněte za kostrčí, nechte uvolněnou hlavu, krční páteř je v prodloužení. Vytahujete za kostrčí do dálky. Všechny prsty jsou v podložce. Výborně. Potom protáhneme levou nohu. Nádech a s výdechem vkročíme mezi dlaně. Tak, zadní noha sem pomalinku pokládá, pokud překlápíme nád, super. A pomaličku natáhneme vzhůru. Tak, zase srovnáme kyčle přímo pod ramena, výborně, posuneme pánev lehonce dopředu a přidáme ruce. Tak, chcete se konečky prstů vytáhnout ke stropu. Výborně, malinko spouštíte paže dozadu, abyste udělali hrudní záklon.
Nádech a s výdechem přeneseme váhu dopředu nad levou nohu. Jenom prodýcháme. Dáváte pozor, abyste se neprohli v bedrech. Krásně, výborně. Potom vracíme zpátky s nádechem. Opřeme si pravou dlaň v bok, levá ruka před sebe a otevíráme vlevo. Tak, podívejte se s nádechem, co nejdál. A výdech vracíme zpátky. Potom dáme levou ruku v bok, pravou vytáhneme ke stropu. Nádech, s výdechem pokládáme pravou dlaň z vnitřní strany levé nohy. Zase můžeme dát sedličku. Tak, abyste se pomohli. Výborně. Tak, a necháváte krásně široké lopatky. Pozor na to, abyste necvakávali k sobě, nebo aby ramena nebyly moc blízko u uší. Výborně. Prodýchejte zase až do břicha, ty twistové pozice zpružňují páteř. Ještě jeden nádech a potom položíme i levou dlaň na zem nebo na cihličku a vytáhneme z páteře do dálky za hrudníkem. Ještě jeden nádech a s výdechem odkročíme na čtyři. Překlopíme prsty a ještě jedna střicha. Tak, nechte dech proudit celým tělem. Malinko vtahujete spodní žebra dovnitř do bříška. Výborně. Potom pojďte malé kroužky až dopředu mezi dlaně. Tak zůstaneme v tom hlubokém předklonu. Pokrčíme kolena, spustíme zadeček dolů k podložce. Špičky jsou malinko vytočené do strany, šířka pánve, trošku širší, širší. Tak, konečky prstů se dotýkají země a potom za hrudníkem protáhneme do skvotu, pozice židle. Tak, výborně. Ve skvotu podržíme. Stáhneme ramena od uší a potom stáhneme ruce před hrudník. Tak, půjdeme ještě kousíček níž, kolena tlačíte lehonce ven a zkusíme si přenést váhu na pravou nohu. Pravé koleno se vytáčí ven, odlepíme levou patu, pokládáme zpět, přeneseme váhu na levou, odlepíme a zpátky. Výborně, ještě nádech, zkusíme zatlačit do obou chodidel, vytáhnout nahoru a do výdechu zabalíme hluboký předklon. Dlouhý nádech, výdech a potom ještě jednou spustíme zadeček níž. Protáhneme ruce vzhůru a s výdechem jenom dopínáme nohy, klesají ruce. Tak, budeme ještě tři skvoty, pouštíte zadeček dozadu, chcete se tam posadit, super, nádech a výdech. A ještě dvakrát s nádechem dolů, paráda. Vytahujete za temenem hlavy, necháváte dlouhou páteř. A poslední hop, nádech a s výdechem zabalíme hluboký předklon. Nádech rovný a pojďte ještě jednou odkročit prkno. Tak, v prkně zpevníme, srovnáme dlaně a potom vytáhneme do střech. Tak, jedna už z posledních střech. Tak si užijte, výborně. Potom půjdeme malými krůčky dojít až dopředu. A rovnou obratel po obratli vyrolujeme až do stoje. Výborně, nádech a výdech samastitý. Pojďte si odkročit levou nohu na takový středně dlouhý krok a dejte pozor, ať nekřížíte chodidla. Necháme si šířku pánve, takže tu levou nohu posuňte až někam ke kraji podložky. Pánev je srovnaná a spojíme si lokty za zády. Tak, tímhle způsobem. Tak, otevřeme hrudní a potom kulatě jdeme zabalit čelo ke kolenu, jenom kam dojdete. Přitom lehce couváte pravým bokem zpátky, nemusíte jít vůbec hluboko. Tak, pokud vám tahle ta pozice není příjemná, zkuste se opřít o stehna rukama. Tak, pravýma rukama opřít o pravé stehno a malinko se vytáhnout za temenem hlavy. Otevřeme hrudník a do výdechu ještě víc povolíme. Tak, pracuje pravý hýždžový sval, tak abyste pořád srovnávali pánev, aby se vám nezavíral pravý bok dovnitř a zkoušíte otevřít. Ještě s nádechem pojďte vytáhnout za temenem hlavy a do výdechu úplně povolit. Výborně. Naposledy nádech. S výdechem si položíme konečky prstů na zem, pokrčíme pravé koleno a odkročíme jenom do střechy. Jdeme. Tak. Prodýchejte ve střeše. A potom zase malé krůčky, chcete protáhnout zadní stranu stehen. Dojdeme dopředu mezi dlaně. Uvolníme do hlubokého předklonu. A obratel po obratli jdeme vyrolovat až do stoje, nádech a výdech. Tak, odkročíme si levou nohou, pravou nohou, pardon, dozadu. Tak, spojíme si lokty za zády. S nádechem otevíráme hrudník.
A výdech, jdeme zabalit k levé noze. Už teď couváte tím levým stehnem zpátky, pracujete levým hýždivým svalem. Tak, zase záleží, kam dojdete. Nechoďte zbytečně nízko za cenu toho, že byste museli pokrčit koleno. Tak, jednodušší varianta je, že se opřete rukama o levé stehno. Pak můžete pracovat s napřímením hrudníku. Nádech vytáhneme. A s výdechem nechte pracovat gravitaci a klesat dolů. Krásně se vám protahuje zadní strana té přední nohy. Nádech otevřeme a výdech zabalíme. Tak, nechte ještě malinkou klesnout tělo s každým výdechem, uvolnit hlavu, ramena. Potom lehce pokrčte koleno, opřete se o prsty, o dlaně a odkročíme do střechy. Tak, zrovnejte ve střeše. Dlouhý nádech, výdech. A s dalším nádechem pohled mezi dlaně, pojďte vkročit, dlouhý krok, pravá, levá. Rovný předklon. S výdechem hluboký a s dalším nádechem jdeme až nahoru a samastitý. Paráda. Půjdeme na bojovníka dva. Za pravou rukou, za pravou nohou odkročíme na široký stoj. Využijeme celou délku podložky. Nasměrujeme pravou špičku úplně přímo doprava. Tak, pokrčíme pravé koleno. Výborně, a srovnáme bojovníkovi. Nikdy by nemělo koleno jít dál než je pata. Vždycky byste si měli vidět konečky prstů na pravé noze. Tak, srovnáme pánev, tak aby mířila přímo dolů do země. Výborně. Budeme jemný úklon. Opřeme si levou ruku o bedra. Tak, otáčíme pravou dlaň. A dáme lehký úklon vlevo. Prodýchejte. Necháváte krásně otevřené to pravé rameno, tak abyste ho nevytahovali k uším. A zase přes tu ruku můžete vnímat, že tam chcete přitlačit bedra do předloktí. Tak, abyste se neprohli bederní páteři. Výborně. Do nádechu vrátíme zpátky, vytáhneme pravou ruku, protáhneme i levou. A vytahujeme ještě kousíček dál, necháváme pravá žebra nahoře a potom se opřeme o pravé koleno. Buď jenom dlaní, nebo předloktím. Levá ruka vzhůru, dostanete se do pozice polovičního trojúhelníku. Tak, snažíte se otevírat levé tříslo vzhůru. Pravou sedací kost tlačíte dolů v podložce. Stále je tam dech, nádech, výdech do břicha. Výborně. Tak, stočíme ještě pohled do levé dlaně. Tak, a dlouhý nádech, potom vracíme zpátky, srovnáme bojovníkovi. A potom přetočíme na druhou stranu, dopínáme pravé koleno, pokrčíme levé. Nezapomeňte si přesunout i špičky. Levá špička přímo dopředu a koleno otevíráte nad špičkou. Výborně. Zase lehce vztáhneme spodní žebra dovnitř do břicha. Tak, s výdechem. Výborně. Potom opřeme pravou ruku o bedra v předloktí. Tak, ještě takhle. Abyste mohli kontrolovat. A jdeme lehký úklon vpravo. Zase prodýchejte. Pořád vnímáte, že vám nevylezly spodní žebra. Chcete malinko zasunout do bříška. Hlídáte koleno nad špičkou. Paráda. S nádechem vracíme zpátky, zase rozpažíme. Jsme srovnaný v bojovníkovi dvojce. A potom vytahujeme za levou rukou. Tak, opřeme se buď dlaní nebo loktem o koleno a srovnáme v pozici polovičního trojúhelníku. Tak, malinko suneme levé stehno pod sebe a v pravém boku se otevíráme. Paráda. Pošlete tam dlouhý nádech, výdech, chcete se přetáčet za hrudní kostí vzhůru do pravé dlaně. Tak, ještě jeden nádech a dlouhý výdech. A s nádechem se vrátíme do bojovníka. Přes to levé pokrčené koleno jenom vkročíme na začátek podložky. A samastitý. Tak, nádech do vzpažení. A výdech do hlubokého předklonu. Pomalinku se začneme přesouvat k zemi. Nádech, rovný předklon. Ještě jednou prkno, spevníme v prkně. Tak a zkusíme ještě naposledy vyzkoušet střed. Odlepíme pomaličku pravou ruku a sáhneme na břicho. Vrátíme zpátky. Tak a sáhneme levou rukou na břicho. A vrátíme zpátky. Pomalinko položte kolena. Dosedněte na paty. Tak. Dejte si ruce do trojúhelníku a povolte čelo na podložku. Než půjdeme úplně na pozice v sedě, tak ještě procvičíme krční páteř, uvolnění trapézu a ramen. Můžete použít cihličku, tak aby to pro vás bylo pohodlnější. Tak, opřeme si čelo o tu cihličku, necháme lokty v trojúhelníku
A stejný princip, jako jsme dělali na břiši, jenom lehonce povytahujeme hlavu z ramen, bez záklonu v krční páteři a zase pokládáme. To pocit, jako kdybyste chtěli udělat dvě brady. Chcete zasunout bradu k hrudníku, vytáhnout se z krční páteře a prodloužit vzdálenost mezi obratly. A zase pokládáme. Pomáhá vám přitom tlak do loktů a do zápěstí. A chcete jenom vytáhnout kousíček do dálky. Tak, měli byste cítit, že pracujete hluboko ve svalech kolem obratlů. Tak, pokud zopakujete vícekrát, začnou se postupně zapojovat svaly po celé délce páteře. Výborně. Přitom se snažíte otevírat v ramenou, tak aby bicepsy byly vytočené vzhůru, byly krásně rozšířená široká ramena. Ještě jeden nádech a výdech uvolníme. Tak, linku odpočineme v pozici dítěte, zase se zaměříme na dech, zkusíme prodýchat dolů do břicha, do hrudníku až mezi lopatky. Tak, výborně. Potom se pomalinku přes pravý bok přesedneme do sedu. Tak. Budeme ještě uvolnit oblast beder. Využijeme zase cihličku, necháme pravou nohu vepředu, levou nohu si pokrčíme, koleno necháme vedle pravého a vyndáme lítku. Cihličkou si sedneme na sedičku pravým bokem, tak, abyste neměli tendenci přepadávat vpravo. Tak, pojďte vytáhnout ruce vzhůru ke stropu, srovnat páteř, pozor na to, aby nebyla ta pánev podsazení, jakmile budete padat sem dozadu, není to správně. Pojďte se hodně vytáhnout pupíkem dopředu a potom sáhnout na pravé chodidlo. Tak, můžete použít páseček nebo ručník nebo cokoliv jiného. Tak, tahle ta pozice protahuje, uvolňuje oblast beder. Abyste se na tu oblast dostali, je potřeba malinko zakulatit v bedrech. Couhnout tou pravou kyčlí zpátky. Vůbec nevadí, když lehonce pokrčíte koleno. Tak, a potom pošlete velký nádech, výdech tady do té oblasti. Protahujete, uvolňujete čtyřhranný sval na bedre. Tak, uvolňujete stažená bedra. Jo, pocit, že otáčíte malinkou kyčel směrem ven a couváte s ní zpátky. Tak, dejte si tam aspoň 5 dechů, aby jsme uvolnili bedra. Tak, s nádechem potom srovnáme páteř, podíváme se dopředu. A pomalinku uvolníme, vyměníme strany. Tak, usadíme se. Levým bokem na cihličku. Tak. Paráda. Tak. Zase srovnáme. Pozor na to, aby to pravé koleno bylo stále u toho levého, abyste nedělali překážkový sen. Výborně. Tak, srovnáme v páteři, vytáhneme za hrudníkem, za konečky prstů a potom chytáme za levé chodidlo. Zase si můžeme pomoct pásečkem, tak abyste nemuseli kulatit ramena. Necháme úplně volná, necháme volné trapézy. Tak, klidně si lehonce pokrčte koleno, pokud vás táhnou vazy na zadní straně stehen. Tak, a potom se nakulaťte v bedrech, jako kdybyste se přehýbali přes velký míč. Malinko couvněte v kyčli zpátky a zkuste prodýchat levou stranu beder. Tak, nechte úplně působit gravitaci, nechte úplně celé tělo roztáhnout. Ještě dlouhý nádech, výdech. Výborně, naposledy. Nádech a výdech. Tak, ještě se podíváme vzhůru, srovnáme v páteři a potom uvolníme, sesedneme z cihličky a půjdeme ještě úplnou variantu kleští do předklonu. Tak, posaďte se hodně na sedací kosti. Zase pokud máte problém s bedenní páteří, jste tam zapadli, posaďte se klidně na cihličku. Tou cihličkou překlopíte pánev do správného postavení, tak abyste měli srovnaná bedra. Tak, nákete tady krásně srovnaná. Tak, vytáhneme za rukama zase zpátky a zkusíme nejdřív rovně, kam až dojdete, s rovnou páteří protáhnout nad chodidla. Potom zakulatíme v zádech, klidně zase pokrčíme kolena a můžeme použít páseček. Tak, a jdeme do jemného předklonu. Zkuste první variantu s kulatými zády, kdy zase couváte těmi bedry. Sedací kosti sedí na podložce a vy chcete jenom zakulatit tady v té oblasti, prodýchat. Ramena padají volně, otuší a lokty jsou úplně uvolněné. No, je dobré si pomoci tím pásečkem, abyste nemuseli vytahovat ruce moc dopředu. Tak,
Tak, další varianta, kterou se dostáváte níž na sedací kosti a zadní stranu stehen, vytáhnete se z pasu do dálky, srovnáte záda, malinko více přitáhněte malíkové hrany, ty palcové protlačte dopředu. Máte vlastně tuhle tu variantu, kdy přitahujete malíkové hrany. Tak a už s rovnými zády jdeme vytahovat před sebe. A potom zase, když dojdete do svého maxima, tak zabalte. Tak. Zkuste dýchat, zkuste si uvědomit tu tíhu gravitace, která vás rozpouští dolů do podložky. Tak, ještě jedna varianta. S nádechem natáhneme v páteři, podíváme se před sebe a jenom si poposedneme na sedacích kostech, jako kdybyste je chtěli posunout za sebe a směrem do stran. A naposledy přitáhneme. Tak, dojdete do své maximální varianty a jenom prodýchejte. Nechte úplně volně klesat tělo. Nikdy nejděte přes velkou bolest. Tak, aby to pro vás nebylo nepříjemné. Oni se ty svaly potom stahují sami od sebe. Tak, výborně. S nádechem se pomaličku vytáhneme zpátky, položíme páseček. Tak, budeme roztáhnout prsty na nohou, děláme Barbie food. Tak, položíme si dlaně za sebe, prsty směřují směrem dopředu. Tak a otevřeme v hrudníku. Ramena nechte dole, zatlačte do palců, do ukazováčku a pojďte vytáhnout pánev vzhůru. Prsty jako kdyby se chtěly dotknout země. Prada je u hrudníku, jenom se vytáhneme za temenem hlavy, očima se podíváme na strop. Dlouhý nádech, výdech, prodýcháváte hrudník. Tak, ještě pojďte dva dechy. Ještě jeden nádech a s výdechem pomalinku pokládáme. Super, překřížíme kotníky. Tak, opatrně přijdeme ještě jednou do kočky. Pokud by vám to nešlo touhle variantou rovnou, klidně to vemte oklikou. Tak. A pomaličku položíme na břicho, dáme si ještě záklonovou pozici. Tak, dlaně jsou vedle kyčlí. Půjdeme na kobylku. Tak. Zase rozprostřete lopatky, čelo leží na podložce. A první pohyb, který uděláte, zatlačíte stytkou sponu do země, tak aby se prodloužila bederní páteř, abyste neměli prohnutá bedra. Nádech do břicha, abyste rozšířili břišní svaly a potom pomalinku od temene hlavy začínáme zvedat hlavu, nezakláníme, zase jenom v prodloužení, zatlačíme do dlaní, otevíráme ramena, tak stále jsou krásně volná bedra a potom na konci ještě přidáme nohy do vytažení. Paráda. Nemusí se úplně dotýkat, ale nenechte je roztáhnout do strany. Tak, prodýchejte. Hlava jenom v prodloužení, nezaklánějte vůbec páteř. Chcete se dívat jenom diagonálně před podložku. Ještě jeden nádech, zkuste zatlačit do dlaní, otevřít ramena a potom pomalinku položit. Výborně, budeme ještě jednou zatlačit do dlaní, do stytké spony, otevřít v rameno a pomalinku se vytáhnout do dálky. Tak zase pozor na záklon krční páteře, aby jsme ji zbytečně nenamáhali. Máte uvolněné trapézy, uvolněné hýždivé svaly a jenom lehce protáhneme nohy do dálky. Ještě jeden nádech a s výdechem uvolníme. Tak, pojďte si dát dlaně pod ramena. Tak, dosedneme na paty. A ještě uvolníme v pozici dítěte v child pose. Tentokrát si můžete dát už i ruce podél těla. Uvolnit si je. Nechte přepadnout ramena přes kolena. A prodýchejte. Paráda. Tak. Z pozice dítěte jenom přesedneme přes pravý bok. Přesuneme nohy dopředu. Usuneme kousek dopředu na podložce. Tak a položíme se na záda, ještě posílíme břišní svaly. Tak, pokrčená kolena. Uvolněná ramena, nechte je klesnout. Pokud byste náhodou měli problém s tím, že máte zakloněnou hlavu, klidně si ji podepřete. Tady teďka problém není. Tak, pojďte si položit na chvilku ruce na břicho. Tak a zkuste vnímat nádech až sem dolů do třísel. A i když vydechujete, zkuste nechat jemné napětí v těch břišních svalech. Zkuste vnímat, že ty břišní svaly fungují. Tak, zkuste spustit žebra malinko níž, tak aby bránice byla v horizontálním nastavení vůči pánvi, aby ty břišní svaly mohly krásně fungovat. Všechny svaly, které se upínají ze spoda na žebra. Tak, vyzkoušíte pomalinku odlepit pravou nohu těsně od podložky. A zase vrátit zpátky a druhou. Jenom jemný pohyb v kyčli a zpátky. Měli byste cítit, že vám necestuje pupík ze strany na stranu, že máte krásně zpevněné bříško.
Tak, klidně vyzkoušíte víckrát, potom zvedněte nohy do pravého úhlu. Necháme kolena lehce od sebe, spojené palcové hrany a zkuste udělat flex. Tak, vyzkoušejte si pocit, že tlačíte těmi chodidly do dálky. Paráda. Bedra nejsou úplně aktivně přilepená k podložce, ale tím dechem je vyplníte. Paráda. Zkuste s nádechem posunout nohy kousíček dopředu a výdech vrátit zpátky. Tak, kosteče pořád na zemi, křížová kost taky. Výborně. A ten pohyb probíhá jenom v kyčlích. Vůbec nekinkláte pánví, výborně. Nádech dopředu a výdech zpátky. Ještě pojďte jednou, nádech a výdech. A naposledy. Aha. A zpět. Tak, potom zkusíme natáhnout nohy vzhůru ke stropu. Klidně můžeme nechat lehce pokrčená kolena. A zase spustíme pánev na zem, tak abyste nepodsazovali pánev. Bedra ale přitom pořád drží, výborně. Nohy kousíček od sebe. A zkuste tam mít úplně volné, kolena taky lehce od sebe, super. Vytáhneme ruce ke stropu, výborně. Posadíme ramena. A potom zkusíme, jako kdyby vás někdo za hrudníkem vytahoval vzhůru, kousíček vytáhnout, podržet. Zkuste volně dýchat. Jo, je pocitem, že se chcete vytáhnout za konečky prstů a potom stáhneme ruce podél kyčlí. Tak, díváte se na břicho, jenom prodýcháváte, tři dechy. Tak, uvolněná krční páteř, paráda. Ještě jeden nádech vytáhneme do dálky a výdech pomalinku uvolníme. Tak, pojďte pokrčit kolena a postupně spouštět dolů podložce. Tak, teď si přitáhneme paty směrem k jíždím. A půjdeme protáhnout dříško v pozici můstku, zatlačíme do dlaní a obratel po obratli začneme vytahovat pánev vzhůru. Zkuste přenést váhu až na ramena. Tak, kolena se nerozjíždí do strany, můžeme si dát nohy trošku víc na šířku pánve, aby to bylo pohodlnější. Tak, potom ještě propleteme prsty pod jíždími, zatlačíme do malíkových hran a otevřeme. Ještě nádech, půjdeme vytáhnout a s výdechem pomaličku klesneme dolů. Tak, přitáhneme si pravé koleno k hrudníku a druhou nohu protáhneme po podložce. Můžete ještě malinko potrápit břišní svaly, zatlačit kolenem proti dlaním a vytáhnout s hrudníkem. To je ono. Tak, zase tři dechy, pokud máte náhodu, dejte si klidně víc. Tak, ještě nádech, hrudníkem přitiskneme a potom povolíme. Tak. Zakroužíme v kyčli na jednu stranu a na druhou, aby jsme uvolnili pánev. Tak a potom položíme pravé chodidlo přes levé koleno ještě. Tak pravou ruku dáme do upažení a jenom přetočíme. Necháme uvolnit bedra. Tak, to je ono. S nádechem pomalinku vrátíme zpět. Spustíme pravou nohu po podložce a přitáhneme levé koleno. Zase nejdřív uvolníme v kyčli. Tak uděláme kroužek na jednu stranu a na druhou. Tak. A potom necháme propatené prsty, zatlačíme kolem proti a vytáhneme se hrudníkem ke kolenu. Zkusíme pustit ruce a prodýcháme. Zase kontrolujete, že dýcháte až dolů do břicha. Ještě půjdeme jeden nádech, vytáhnout za hrudníkem a potom pomalinku uvolníme. Položíme si levé chodidlo přes pravé koleno a přetočíme do strany. Paráda. Mám to trošku uvolnilo. Paráda. Tak, pojďte se pomaličku vrátit zpátky. Spojíme si chodidla u pánve a necháme rozpadnout kolena do strany. Tak, uvolnění v třísle. Pokud vám to bylo nepříjemné, klidně se dají podložit kolenama, polštářem, nebo cokoliv máte, pokud vám úplně nedosáhnou kolena až k zemi. Tak, zkusíme rozprostřít ramena lopatky. Tak, dlouhý nádech, výdech do hrudníku. Tak, potom si vytáhněte ruce za hlavu. Protáhněte za pravou rukou. A uvolněte a za levou. A povolte. Pojďte protáhnout pravou nohu z kyčle do dálky. A povolte a druhou. A povolte. Tak, obě ruce vytáhneme, obě nohy a zkusíme odlepit pánev. Vytahujete s tytkou sponu. Výborný, pořád dýcháte, zapíráte se do ramen, do pád. Je ještě dlouhý nádech do hrudníku a potom uvolníme. Tak, propleteme si ruce v týl. Nádech, pohled očima vzhůru a s výdechem přitáhneme bradu k hrudníku. Odlepujete ramena, lopatky.
Potom se s nádechem podíváme doprava po lopatkách, jenom přetáčíme lonce v hrudníku, vrátíme zpátky a na druhou nádech. A výdech, ještě jednou nadechněte, s výdechem se podívejte až na konečky prstů na nohou. A potom pomalinku povolte, položte. Protáhněte si ruce vzhůru ke stropu, ještě nahoru úplně, předpažení, paráda. A nohy, tak a úplně vyklepejte. Zápěstí, kotníky, uvolněte ramena, kyčle, dlouhý nádech a potom pomaličku uvolněte celé tělo. Tak, potom se jenom volně uložte do pozice mrtvoly, do šavasány. Tak, spustte si dolů žebra. Nechte klesnout kostrč v podložce. Tak, nechte už zavřené oči. Tak, jenom postupně uvolněte celé tělo. Konečky prstů na nohou. Kotníky, lítka. Povolte stehna, kyčle, břišní svaly, jižďové svaly. A obratel po obratli uvolněte páteř, hrudník, žebra. Uvolněte lopatky a mezilopatkové svaly. Ramena, klíční kosti. Ramen uvolněte i celé paže, bicepsy, tricepsy. Povolte lokty, předloktí, zápěstí i dlaně. Všechny prsty na rukou. A potom si povolte i krk, šíji, trapézy. Lymické svaly na obličeji. Ty plícní svaly, spánky. Svaly kolem očí, oční víčka. I svaly na čele. A nechte odplout veškeré napětí z vašeho těla. Tak a potom pomalinku začněte vnímat dech. Zase špičku vašeho nosu. Vzduch proudí dovnitř a ven. A začněte vaše tělo pomalinku probouzet. Nadechněte se do hrudníku a úplně vydechněte. Další nádech až do břicha a úplný výdech. Pojďte s dalším nádechem probudit konečky prstů na rukou a na nohou. Pomalinku je rozhýbejte. Zakružte v zápěstí, v kotnících. Pojďte se protáhnout, jak potřebujete. Tak a potom se pojďte zabalit přes pravý bok, přes klubičko. Pomalinku zvednout až do skříženého sedu, jako na začátku. Tak, nebo si můžete posadit klidně na kolena, co je vám příjemné. Tak, srovnejte záda, potom si spojte dlaně před hrudníkem, zatlačte do nich. Tak, potom za nimi skloupte oči, pomalinku zamrkejte, zvykněte si na světlo. Velký nádech, jdeme do vzpažení. A velký výdech, dlaně před hrudníkem. A ještě jednou nádech a výdech. Tak, namaste. Tak, vám přejeme smrtkevý den. Děkuju.